Toto video je věnované mému kamarádovi, jistému Kuboslavovi Divilu, který chtěl menší návod, jak udělat YouTube kanál. Samozřejmě toto video je určené samozřejmě úplně pro všechny, co se chtějí udělat tento kanál, ale nápad na video jsem dostal právě od svého kámoše. Ten má Google účet, ale potřebuje z toho udělat kanál. Takže jo. Pro lidi, co ještě nemají Google účet a sledují toto bez jakéhokoliv Google účtu, první věc, co budete potřebovat, je založit Google účet. Pokud Google účet už máte a potřebujete se pouze přihlásit přes YouTube a vytvořit si kanál, tak tento krok můžete vlastně přeskočit. Takže jo, já tedy vytvořím tento účet. První, co budete potřebovat, je jméno. Jméno a příjmení bude velmi důležité, takže dáme například Kripl Knipl. Tak skvěle, ne že na ten kanál budete chodit. A uživatelské jméno tady toto není jakože myslím uživatelské jméno, je to pouze Google účet, takže dáme třeba Knipl Kripl 420. Takže budete teda potřebovat takto udělat váš e-mail. Tak zadáme sem heslo, což střihnu. Kliknu na tlačítko další, které bylo tady v předchozím kroku, takže bylo tam ve spodu úplně tlačítko další, jako třeba tohle. Na to jste klikli a jste takhle. Telefonní číslo tam dávat nemusíte. Takže jo, potom si to nastavíte zemi. To je spíš země, mám takový pocit spíš toho, mimochodem je to 420, je to číslo toho telefonního čísla, takže to nastavovat nepotřebujete. Sekundární e-mailová adresa bude adresa, kterou si doporučuji vyplnit, takže já dám třeba moji hlavní adresu. To bude super na zasílání různých věcí. No, dejte si tedy datum na narození, to budete potřebovat. Dejte radši adresu, která odpovídá tomu, že je vám nad 18 let, takže já dám třeba 14. března 1991. Skvěle, to by mi mělo být teď 18, nebo ne 18, ale pohlaví můžete dát jakékoliv. A já si tu dám samozřejmě dám si svoje vlastně, což bude Gopnik. Přeji si být adresován jako muž. Tak klikněte na další. Pokud používáte Edge nebo Chrome, prostě tyto základní prohlížeče, tak klikněte na uložit. Tady máte nějaké smluvní podmínky, klikněte na souhlasím a souhlasím vytvořit účet. Tak, potvrdit. A tento kanál je založen. Avšak není to ještě kanál, protože je to pouze Google účet. A teď přichází část. Ve které vám ukážu, jak z tohoto prostého účtu udělat YouTube kanál. Jděte na YouTube, nejspíš ho tu nemáte, takže budete muset jít normálně vyhledat si YouTube a jít na adresu YouTube. A já ho mám tady v záložkách, takže půjdu na YouTube. Počkáme, až se samozřejmě načte. No. Skvěle. Takže mám tu nějaké oznámení, to můžeme. Jsem teď přihlásený přes Tester Gaming, takže dáte, kliknete tady na přepnout účet. Mám tu ještě druhý kanál Matouslav v Čechách, podívejte se na něho, pokud chcete nějakou víc profesionální tvorbu a dejte přidat účet.
Důležité je samozřejmě pamatovat si co všecko, co si, co tam bylo, takže ono vám to, pokud používáte nějaký standardní prohlížeč, tak vám to vyplní samo. Takže Knipple Cripple 420 a samozřejmě @gmail.com nebo to necháme takhle, uvidíme. 20, heslo už to máme vyplněné automaticky. Skvěle, tak teď jste přihlášení přes tento. Můžete si všimnout, že teď samozřejmě jsme přihlášení přes účet Knipple Cripple, ale je tu tento mod. Je tu tento, no, světlý mod. Takže se nám to načte znovu. A jsme přihlášení přes Matoslava Čecháku. To změním kliknutím na přepnout účet a dám Knipple Cripple. Píše se tu žádný kanál. Na to tady klikneme. A počkáme, až se to načte znovu. Perfektní. Teď kliknu na ikonku kanálu znovu a dám vytvořit kanál. Tak začínáme. Tak Cripple Cripple, můžete si vybrat, jestli chcete svoji přezdívku nebo svoje opravdové jméno. Co se týče toho jména, dejte si nějaké originální jméno, co vás bude vystihovat. Žádné ty Vogo, Petr, CZ, LB, TV, blablabla, Call of Duty, PUBG, Mobile, Fortnite, blablabla. Potřebujeme nějaký dobrý název kanál. Takže dám třeba Cripple Test 1. To samozřejmě tady u tohoto kanálu je to absolutně jedno, protože ho stejně nebude nikdo sledovat, že je mega labile. Beru na vědomí, že bylo, ano, klikněte, zaškrtněte to, tak, vytvořit. Chvíli se to načítat, vyhloubne se stránka, kanál Cripple Test 1 byl vytvořen. Dále budete potřebovat profilovou fotku. Tu doporučuji si udělat sám, takže zatím dám střih a vytvořím si profilovou fotku. Svůj profilový obrázek jsem editoval na mobilu, takže jsem ho nahrál na disk Google, který doporučuji velmi. Takže tady je moje profilová fotka, tu si tedy stáhnu. Klikněte tedy na nahrát, já už jsem to udělal. A máme tu profilovou fotku. Takže tak. Řekněte divákům o svém kanálu. Tady dějte popis svého kanálu. Nejdříve se rozhodněte, o čem váš kanál budete dělat. Dám tu například za ostry. Mě. Cripple. Skvěle. Přidávání odkazu na vaše stránky, pokud máte nějaké ostatní stránky nebo ostatní účty na nějakých jiných sociálních sítích, tak doporučuji tady něco vyplnit. Tak uložit a pokračovat. Perfektní. Tady máte kanál Cripple Test 1. Informace jsou Cripple, jak si můžete všimnout, všecko je tak, jak jsem to udělal. Dále můžete tady na tlačítku přizpůsobit kanál, upravovat banner a další věci. Takže jo, to byl takový základní tutoriál, jak si udělat svůj kanál. Samozřejmě nahrávání videí je trošku jiný proces a to vás můžu naučit třeba příště. Takže čus, pokud se vám video líbilo, můžete tu zanechat like, dát mi odběr a zvoneček, ať vám neunikne žádné další video.
a napsat nějaký pěkný motivující komentář, co byste tu chtěli ještě vidět za tvorbu. Takže velké poděkování jistému Kuboslavovi Divilu a Megalabilovi za to, že podpořili toto video a dali mi nápad na toto video. Takže mezi tím se mějte. Čus.